projektu. Takže já zapínám nahrávání. Přeji vám všem krásný večer. Jsem moc ráda, že i v tomhle předvánočním čase jste si našli chvilinku na to poslechnout si něco o našem projektu a o společnosti Skyworld Community. Myslím si, že se do toho můžeme krásně pustit, aby nám ten čas hezky plynul, s tím, že já mám ráda webináře zhruba do 45 minut, abychom opravdu neprobírali věci nějak opakovaně a tak, takže věřím, že i dneska nám to poběží. Dnešní webinář bude malinko jiný, víte, že jsme v předvánočním slavnostním čase a většina z nás projekt zná, věřím, že i základní prezentace jste už viděli mnohokrát, takže dneska to vezmeme malinko jinak. Tak. Já se jmenuji Jana Trčková-Jirmanová. Ve společnosti Skyworld Community jsem od září roku 2016. Jsem na pozici expert v České republice, máte tady na mne uvedené kontakty. Pokud byste kdokoliv chtěl se na cokoliv zeptat, budu moc ráda, klidně volejte, pište. Na začátek se zeptám, zapomněla jsem úplně, jestli jsem vidět nebo slyšet, nebo obojí, pokud možno. Jestli byste byli tak hodní, dejte mi do chatu zpětnou vazbu, že se vidíme, slyšíme. A tak teď nevím, jestli mě někdo vidí nebo slyší. No, nevadí, já vše OK, děkuju Mirku moc krát. Takže jsem moc ráda, že nám technika funguje a můžeme se do toho pustit. Vy víte všichni, že společně budujeme vlastně úplně nový dopravní systém, budujeme společně nadzemní ekologickou, ekonomickou dopravu a já jsem si sem na začátek dala vlastně tento obrázek, který hovoří za vše, který už ukazuje stav, ke kterému všichni míří, cílíme, který je naším snem, protože bychom si všichni přáli, aby naše planeta byla bezpečnější, krásnější. Takže bychom opravdu se rádi dočkali toho, že i v České republice a nejen v Arabských Emirátech bude jezdit tato naše doprava. Vy tady vidíte vlastně různé druhy naší dopravy, ať je to unibike, unibus, ať je to nákladní doprava, ať je to vysokorychlostní unibus. A jak vidíte, vlastně všechno je vyvedeno na té druhé úrovni, nepřekáží to na zemi. Všechny naše dopravní prostředky jsou ekologicky poháněné, jsou úsporné a jsou vlastně i bezpečné. Je to jen na začátek, abychom si jenom připomněli, v jakém projektu to vlastně jsme a o co nám všem jde. Za dopravním projektem Skyway nebo za celým projektem stojí pan Anatolij Eduardovič Junický. Je to autor projektu, generální konstruktér strunových technologií a zároveň je pan Junický vlastně vedoucím dvou projektů Organizace spojených národů. Myslím si, že už tohle hovoří za vše, že pan Junický je skutečně člověk na svém místě. Býval také členem Federace kosmonautiky Sovětského svazu, vynalezl více než 150 vynálezů a musím říct, že tento člověk zasvětil celý život tomu, aby světu přinesl něco ohromného, něco velikého, něco potřebného a já si ho opravdu velice, velice vážím. Pana Junického jistě, jak tady jsme, i pan Kuchválek, i Jarda Kouřil, určitě, určitě všichni znáte. Víme o tom, že náš projekt, respektive financování tohoto projektu, bylo rozděleno do 15 etap v lidovém investování. Ten crowdfunding začal v roce 2014 a do dnešního dne, do roku 2020, vlastně již bylo jsme ušli přes 13 etap, splnili jsme úkoly 13 etap, vyfinancovali jsme 13 etap a zbývají nám poslední dvě etapy,
které jsou již finální, ve kterých skutečně už vidíme nakonec té cílové rovinky, už pomalu stříháme pásku. Jde o to docertifikovat, dostavět, ale technologie jako taková je již vymyšlená, je v provozu, spousta věcí je vlastně sestrojených, postavených, funkčních, pojízdných. Takže myslím si, že v době, kdy jsme ve 14. etapě, a já si domnívám, že v té 14. už nebudeme dlouho, myslím si, že máme všichni důvod k radosti, protože práce opravdu jdou tak, jak by jít měly a tak, jak jsou naplánované. Máme jenom ještě pro připomínku, za necelých 5 let provozu společnost vyvinula a vyrobila 9 prototypů kolejových vozidel. Víme, že některé modely už jsou i zmodernizované, protože za tu dobu, vlastně, co se vyvíjely, tak my samozřejmě musíme držet trendy, musíme být pořád o krok napřed. Takže i když už jsou vozidla, řekněme, 2, 3 roky na světě, tak nezůstávají v tom stavu tak, jak byly, ale stále se modernizují, upravují, zlepšují, zlepšuje se aerodynamika, vytvářejí se vozidla pro subtropické podnebí, takže stále je opravdu spoustu práce na tom, abychom si udrželi tu špičku a abychom opravdu byli tím, koho ostatní následují. Takže vidíme tady vlastně celou řadu našich dopravních prostředků od nejmenšího Univindu přes Unibike, Unibusy, přes Unitrak a Unicomp. Myslím si, že naše škála je skutečně tak veliká, že dokáže uspokojit vlastně poptávku i těch nejnáročnějších zadavatelů adresních projektů. Protože se nám vlastně blíží konec roku 2020, musím říct, že ten rok 2020 je skutečně náročný asi pro každého z nás, ale to v společnosti vůbec nevadí. My, přestože se celý svět potýká s koronavirovou krizí, tak jsme odvedli ohromný kus práce. Naše společnost nezůstala vlastně ani jeden den stát, opravdu jsme pracovali naplno, jak jen to bylo možné. Společnost si uvědomuje, že nejenom prací je člověk živ, ale že je potřeba také upevňovat společenství, že je potřeba být veselý, je potřeba se bavit. A tak jsme měli možnost vlastně včera v 11 hodin středoevropského času zhlédnout vlastně takový dárek od společnosti Skyworld Community, a to oslavu přechodu roku 2020 až vlastně roku 2021. Já nevím, jestli jak tady jste, jestli jste sledovali vlastně tento online přenos na YouTube. Jinak vlastně za jeden den, za včerejšek, si tento přenos zhlédlo více než 5 tisíc našich investorů, spolupracovníků, a to už je opravdu velká řada lidí. Tady na obrázku vidíte, že to skutečně bylo veselé. Není to Santa Claus, jak by dneska řekli děti. Vidíme tady dědu Mráze, vidíme tady na stěnku, protože děda Mráz skutečně v těch podmínkách v rusky hovořících zemích je samozřejmě tím správným symbolem Vánoc. Úžasné na celém setkání je to, že jsme se mohli, když už se dneska nemůžeme scházet osobně, takže jsme mohli vidět vlastně své kolegy z různých zemí. Já tady mám připravených pár fotografií. Tady na fotce vlastně nahoře nefunguje úplně šipka, abych s tím mohla tady trošičku hýbat, a už se mi objevila. Tady vidíme Irišu. Iriša je vlastně překladatelka, tlumočnice, celou dobu překládala z ruského do anglického, z jednoho do druhého. Je to žena velice usměvavá, milá, vstřícná, a bylo vidět, že skutečně ta práce, kterou pro společnost odvádí, baví a naplňuje. Stejně tak tady dole Artyom nebo Ljuba Fjodorová. Nechci se u toho dlouho zdržovat, jenom bych byla ráda, abyste si uvědomili, že všichni tito lidé
kteří odvádějí svoji profesionální práci vlastně v zázemí Skyworld Community, kteří jsou nám tady k dispozici a zajišťují buď to webináře nebo reklamní předměty, nebo se starají o vzdělávání našich lidí, že se dokáží skutečně nadchnout pro věc a co si budeme říkat, bez nadšení bychom naši technologii dál nedostali, neprovedli. Na celém vystoupení samozřejmě vystoupili i členové představenstva, členové vedení Skyworld Community, paní Irina Volková, Alex Suchodájev, pan Maslov a v neposlední řadě František Solár. Každý z nich hovořil o tom, jaké pokroky jsme udělali v roce 2020. Mluvili o tom, jaké adresné projekty jsou už v tuhle chvíli podepsané, rozpracované. Mluvili o tom, jak není snadné, hlavně pan Suchodájev, vlastně dát na svět i tu blockchainovou technologii nebo systém blockchainu, ale že všechny úkoly, které nám byly do té cesty dány, jsme zvládli, zvládáme je a vlastně všem vám, kteří podporujete technologii, patří velké díky nejenom za to, že podporujete, ale také za trpělivost, kterou v současné době všichni musíme nějakým způsobem proukázat a také za lojalitu společnosti. Tady vidíte pozdrav od našich vietnamských kolegů. Všichni jistě víte, že Vietnam patří k našim největším podporovatelům, dělají se zde velikánské obchody, ale také se zde plánují adresné projekty a ve Vietnamu bude vlastně jeden z prvních adresných projektů, možná, že úplně první adresní projekt postavený. Já nevím, jestli se k tomu dostanu, ale věřím, že ano, ke konci naší dnešní prezentace. Tady máme kolegy z Litvy, tady ani nevím, z jaké země, znovu tady máme Vietnam. Je to zde ukázáno proto, že projekt, jako je náš, dokáže spojovat lidi z celého světa a to je přesně to, co potřebujeme bez ohledu na národnost, bez ohledu na rasu, bez ohledu na náboženské vyznání. My všichni věříme, že jsme ve správném projektu, věříme, že společně s panem Junickým dokážeme změnit svět v dopravě a dokážeme svět udělat lepším. Mám tady také nějaké ocenění, nějaké tabulky vlastně z toho včerejšího přenosu a jsem opravdu ráda, že i lidé z České republiky se zapojují do aktivit a že máme mezi sebou skutečně velice šikovné lidi, velice obětavé a velice úspěšné. Na začátek bych chtěla říct, že vlastně informace od pana Solára z minulého týdne je, že pouze 8% zemí, které se účastní podpory našeho projektu, 8% zemí přináší 88% celkové produkce, celkových investic. A Česká republika je jednou z těchto zemí, na což já jsem opravdu velice hrdá a myslím si, že každý z vás, kdo tady je, k tomu přispěl. Pan Kuchválek, pan Kouřil, pan Kuba jistě také. Já bych v tuhle chvíli chtěla poblahopřát panu Milanovi Kubíkovi. Já věřím, že si nás pustí alespoň ze záznamu, který byl za Českou republiku vyhodnocen jako nejlepší, nejaktivnější lídr. Já musím říct, že Milan Kubík si vzal projekt za svůj a práce, kterou on tady odvádí, je skutečně profesionální. Nezapomíná na webové stránky, na propagaci na Facebooku, hovoří o projektu, prostě je vidět, že ho dělá srdcem a je také vidět, že Milan Kubík je prostě už znám v celém světě, já jsem za to moc ráda. Takže ještě jednou gratuluju, Milane, k tomu ocenění lídr roku za Českou republiku. Těch kategorií, které se hodnotily, bylo víc. Máme samozřejmě, je velice důležitá komunikace v té republice a jedním vlastně z takových komunikativních top expertů, které tady máme a kteří komunikují v těch našich WhatsAppových nebo Skypeových skupinách s vedením, je Petr Krejčiřík, takže i Petr byl jmenován.
Jsme samozřejmě rádi, že je Petr tady, protože jeho nápady, připomínky jsou určitě jakoby velice ceněné, hodně komunikuje, hlavně s regionálním kurátorem, s panem Trčkou, pardon. Nechtěla bych zapomenout ani na Jarku Flejsigovou. Jarka Flejsigová nám vyhrála pro Českou republiku kategorii Magnet úspěchu. Co jiného k tomu říct? Já bych chtěla ocenit, že Jarka dokáže udělat úžasnou atmosféru na osobních setkáních. My si vážíme toho, že dokáže lidi pozvat, že je dokáže namotivovat, že jim dokáže z toho vlastně, co bylo řečeno, udělat zápisy, starat se o ně. A to je přesně to, proč lidé za paní Fleisigovou chodí. A to je to, co třeba jednou Jarku poprosíme, aby nám k tomu něco řekla na nějaký naší poradě lídrů, aby nás třeba i naučila, namotivovala nás ostatní a aby vlastně nám mohla být příkladem v tomhle tom směru. Mně se velice líbí, že každý z nás z toho týmu, který tady v republice máme, umí něco jiného a právě díky tomu, jak každý umí něco jiného, vy nevidíte mé ruce, já to tady ukazuju, nám to zapadne do toho kolečka a jedině díky tomu, že jsme každý jiný, jedinečný, dokážeme tvořit báječný tým. Takže za to moc krát děkuju. Oceněna byla jako hlavní takový skokan v České republice, někdo, kdo udělal něco jiného oproti loňskému roku. Lída Chramosilová, která působí v Brně, která je z Brna. A Lída si to svoje ocenění získala hlavně kvůli tomu, že začala prezentovat, začala veřejně vystupovat, začala o našem projektu hovořit a musím říct, že její přednes je skutečně milý, profesionální, že Lída je skutečně tím člověkem, který dokáže přinést takovou pohodu do toho, když vysvětluje naši technologii třeba i novým zájemcům. Takže gratuluju i Lídě Chramosilové a můžeme jít dál. Samozřejmě tady vidíte, jak už jsem o tom mluvila, pouze 8% zemí přináší 88% produkce. A vy tady vidíte vlastně vypsané úspěšné regionální kurátory, úspěšné lídry těch zemí. A jsem opravdu velice ráda, že mezi nimi je i Milan Trčka, kurátor pro Českou republiku. Vidíte, že těch aktivních zemí, ačkoliv se náš projekt vlastně dostává do povědomí už v téměř 200 zemí, zemích světa, tak pouze 2, 4, 6, 8, 9, 18 zemí je mezi těmi aktivními a oceněnými. A Česká republika, ačkoliv není rozlohou příliš veliká, je mezi nimi a objemy našich obchodů jsou opravdu obdivuhodné. Takže děkuji za to, jsem moc ráda. No, tady jsem byla trošičku překvapená, protože v kategorii No Problem byla oceněná Jana Trčková-Jirmanová. Takže jsem ráda, že jsem se ze SkyWorld Community dozvěděla, že nemám žádný problém, velice to vítám. Děkuji za to ocenění, vážím si ho. Samozřejmě, že všechno to ocenění, o kterém jsem mluvila, musí být podloženo nějakou naší prací, nějakou naší činností. A jsem opravdu velice ráda, že v počtu přivedení nebo v počtu dosažení pozice master jsme se celorepublikově nebo celosvětově umístili na druhém místě. Pouze před námi Indonésie přivedla za ten rok 12 masterů a my, jako druzí na světě, jsme vlastně dokázali pomoci 8 lidem k tomu dosáhnout pozice master. Mě mrzí, že se mnou teď nemůžete mluvit, ale určitě sami vnímáte, jak je to úžasné a jaký má Česká republika, nebo jakou slávu věhlas Česká republika ve SkyWorld Community má i díky vám. Takže za to jsem moc ráda. Co se týká expertů, za minulý rok se podařilo přivést dva experty. I tak jsme pouze jednou ze 6 zemí, kde se to podařilo. Takže další úspěch, já myslím, že dobrých zpráv není nikdy dost vůbec v téhle zvláštní době.
Pojďme se podívat na nejvyšší pozici Sky Expert. V minulém roce se podařili dva Sky Experti vlastně celosvětově. Je to Ineta Adžané z Litvy a z Ruska Alex Suchodájev. Je vidět, že když si lidé vezmou vlastně činnost pro naši společnost skutečně za svou, tak je možné dosahovat úspěchů, je možné se touto prací v uvozovkách nebo posláním úspěšně živit a dosahovat nejen finančního ocenění, ale i toho lidského, profesního. Tady vidíme, že každý master expert, top expert i sky expert budou dostávat nové odznaky. Vy víte, že dříve jsme dostávali jiné, ale po rebrandingu, po změně značky bylo vytvořeno nové logo, jsou vytvořené nové odznaky a věřím, že v nejbližší době budou dodány i do České republiky, aby lidé, kteří na těchto pozicích jsou, si je mohli hrdě nosit na svých chlopách. Tady zřejmě jste si všimli, že společnost vyhlásila i fotografickou soutěž. Měli jsme možnost posílat své fotografie na téma já a Skyworld Community. A potom docházelo k hlasování s tím, že ten, kdo získá největší počet hlasů, bude oceněn, získá nějakou věcnou prémii v podobě dárkových balení, diář, fleška, tuška, odznak. Takže tady vidíte pouze ukázky, vidíte tady výherní fotografie. Tady je vlastně úplně ta první, která získala 102 hlasů, pochází z Litvy, nebo autor této fotografie je z Litvy. Vidíte, že je to všechno laděno do vánočního ducha a je úžasné, že tam vyskládali, dali si s tím tu práci, vyskládali náš znak a fotografii poslali. Je hezké umět si v této době ještě hrát. Opět Ljuba, já už tohle přeskáču. Tady už se dostáváme vlastně k oficiálním výsledkům za měsíc listopad a je to přesně o tom, o čem už jsem mluvila. My vlastně v projektu Skyworld Community jsme už celkem dlouhou dobu. My jsme od toho roku 2016 nejstarší investoři v České republice, jsou myslím od roku 2015. A mohlo by se zdát, že je to dlouhá doba a že už někdy malinko ztrácíme trpělivost. Já jsem se zejména u lidí, kteří náš projekt nedělají aktivně a nevěnují mu celé srdce a čas, setkávala s názorem, jak je všechno špatně, jak jde všechno od 10 k 5. A já tady mám důkaz, že to tak opravdu není. Lidé, kteří jsou aktivní a každodenně tu produkci dělají, každodenně se setkávají s lidmi, vědí, že to jde, že lidé mají o náš projekt zájem, že v něm vidí tu užitečnost, ten potenciál, i tu možnost získat, profitovat na takovémhle projektu. Takže vy tady vidíte, za měsíc listopad, že Česká republika skončila na 4. místě celosvětově vlastně v produkci. Samozřejmě Vietnam je ohromný, Vietnam je úžasný. Ve Vietnamu se dělá 66% produkce. Hnedka za Vietnamem máme Nigérii 8,5%, Indonésii 3,5% a na 4. místě s 2,7% je Česká republika. Děkuji za to všem, kdo se na tom podíleli, protože sám člověk by to nezvládl. Jedině, když jsme tým, když víme, za čím jdeme, tak můžeme mít takhle krásné výsledky. Za námi, to je víceméně stejný, také 2,7% je Slovensko, Německo, Indie, Kyrgyzstán. Takže to jsou úžasná čísla a já jsem za ně velmi, velmi ráda. Teďko bych se ráda věnovala tomu, o čem mluvil pan František Solár nebo pan Maslov na konferenci slovenské, a to o adresných projektech.
Adresné projekty je něco, na co jsme čekali a o čem můžeme dneska už s klidným svědomím říci, že jsou na světě. Jsou tady první adresné projekty, jsou to adresné projekty, kteří již mají svého objednavatele, mají své financování nebo je rozjednáno financování, vybírají se dodavatelské firmy, stavební firmy, takže vlastně ten proces je v běhu. Na letošním online Ecofestu i pan Junický mluvil o tom, že v příštím roce vybudujeme minimálně 3 adresné projekty a dnes už skutečně se do toho roku blížíme a pojďme si tedy říct. Adresní projekt, o kterém jste již možná slyšeli, povede z Šarže do Fudžary. Je to 100-kilometrová trasa, která bude nákladní, těžká nákladní doprava. A vlastně tato 100-kilometrová trasa povede asi 33 kilometrů přes no, teďka mi někdo poraďte. No přes hory, zkrátka a dobře. Takže není snadné ho vybudovat. Hornatý terén, děkuji, Mirku, mě to úplně vypadlo. Není snadné vybudovat přes hornatý terén těžkou nákladní dopravu, ale technologie, kterou společně budujeme, to zvládne, technologie, kterou společně budujeme, to umí a my to už opravdu v brzké době uvidíme na vlastní oči. Takže adresní projekt, o kterém jsme mluvili, ze Šarže do Fudžiary 100 kilometrů. Tady to vidíte na mapě krásně vyznačené, kudy to povede. Kousek vlastně od tohoto místa povede 10-kilometrová nebo téměř 11-kilometrová trasa osobní dopravy. Ta povede v oblasti Korfakán a vlastně je to v obydlí šejka Emirátu Šarže. Takže tohle je taky úžasná zpráva, že takto vysoce postavený člověk má zájem o naši technologii, zařídí financování, zařídí se stavební povolení, zařídí se všechno a skutečně Arabské Emiráty už v brzké době ukáží, co všechno Skyway umí. Tak. Úžasné je, že vlastně se o tom v Arabských Emirátech už mluví i ve sdělovacích prostředcích. Víme, že v místní televizi vyšla reportáž právě o našem prvním adresném projektu. Pro všechny, kteří projektu fandíme, je to úžasná zpráva. Vidíme tady, že naše doprava dokáže, já teďka nevím, dokáže, ta trasa, délka tratě může být 10,6 kilometrů. 5 stanic na trase se plánuje umístit podél důležitých objektů. Ta trasa, nebo než se projede těch 10 kilometrů, bude trvat zhruba 10 minut a včetně té doby, kdy pasažéři nastoupí, vystoupí, nastoupí, vystoupí. Jo, ne, že by těch 10 kilometrů skutečně trvalo 10 minut, ale je to včetně nástupu, výstupu a včetně všech těch 5 stanic, které se projedou. Podobná trasa nebo ujít podobnou trasu v současné době trvá 20 až 25 minut, takže si krásně můžeme spočítat, že k tomu člověku, který pocestuje, ušetříme polovinu času. Velice se těším, až už budeme všichni moci znova volně a svobodně cestovat, že se na této trase svezeme všichni, kdo do projektu investujeme. Tady mám pouze vlastně ukázáno na mapě, kde ty oba dva naše adresné projekty budou stát. Vidíme, že budou stát mezi Perským zálivem, Ománským zálivem. A to je, nemám tady, chybí mi tady adresní projekt Vietnamu. O tom bych se jenom ráda zmínila. A také adresní projekt, který vlastně si investuje pan Junický jako první adresní projekt. A bylo o tom hovořeno právě na mezinárodní nebo na slovenské konferenci onlineové. Mluvil o tom pan Maslov. Ten
První adresní projekt bude, mrzí mě, že tady nemám fotografie, vlastně taková ta lehká doprava určená původně vlastně pro rybáře, taková kabinka, povede ze začátku ekotechnoparku až vlastně k jezerům, tam na místo, kde se vysílaly ty mezinárodní konference o bezraketovém ovládnutí vesmíru. Je to první adresní projekt, který bude financován vlastně z prostředků pana Junického, který si pan Junický tam přeje si ho tam vybudovat. A myslím si, že to už je pouze otázka měsíců, kdy uvidíme fotografie z toho, kde je to hotové. Další adresní projekt, o kterém se mluvilo, byl projekt ve Vietnamu. Mirku, jsem ráda, že si tady případně mě zase doplň. Bude to zhruba 10-kilometrová trasa, kde se právě využijou tyto lehké kabinky, ty původně rybářské. Bude to turistická trasa a vlastně my jsme si původně všichni mysleli, že ten adresní projekt se bude budovat už v letošním roce. Bohužel došlo ke zdržení, ale to se někdy stává. Adresní projekt není tak, že lusknu prstem a je to na světě. Je zatím spousta povolení, je zatím spousta schánění správných dodavatelů, firem, které to postaví. A jak o tom pan Maslov hovořil, tak někdy se vám ten partner, se kterým si myslíte, že adresní projekt postavíte, jeví jako solidní, jeví jako ten pravý. Strávíte s ním půl roku, 4 měsíce, 5 měsíců a potom zjistíte, že to všechno není tak růžové, že to všechno není tak, jak sliboval. Takže v tom Vietnamu se stalo právě to, že bylo potřeba najít nového partnera, který teď již je. A celý tento projekt je skutečně těsně před zahájením, takže můžeme se všichni společně těšit na to, že v roce 2021 se budou dít ohromné věci a že vlastně už dojde k tomu zkapitalizování toho, co jsme do společnosti vložili. A jak pan Junický řekl, už těmi adresnými projekty se začínají vytvářet prostředky nebo podklady pro tvorbu dividend. Pro to, na co všichni čekáme. Já bych se ještě ráda vrátila k tomu, že tento projekt by nebyl, pokud by se na světě nenašli lidé, kteří do něho investují, kteří mu věří a kteří si přejí, aby spatřil světlo světa. My jsme na konci 14. etapy, to víme, ale stále ještě je potřeba dofinancovat určité věci, aby to vysokorychlostní trasu ocertifikovat, dostavět to, co se nyní staví v Arabských Emirátech. Takže není vhodná doba polevovat v investicích, není vhodná doba polevovat v nabízení našeho projektu ostatním lidem. Společnost si připravila dárek pro všechny z nás, protože ví, že rok 2020 skutečně není snadným rokem a že si každý z nás tu podporu zaslouží a přišla s jedinečnou investiční nabídkou vlastně dárku k novému roku. Každý má nyní možnost zainvestovat s diskontem 1:100 a za své vložené prostředky získat již v blízké době 100násobek toho, co jste do projektu vložili. Víme, že většinou, když lidé investovali malou částku, tak dostávali malý diskont. Když investovali větší částku, dostávali velký diskont. A tentokrát je to všechno úplně jinak. Každý, kdo zainvestuje, získává diskont 1:100 a tato nabídka vlastně bude platit až do 15. ledna. Můžeme, jde o to, ne každý, kdo v projektu je, tuto nabídku získal. Má to nějaké podmínky. Tuto nabídku můžou využít lidé nad 55 let, to je jedna podmínka, nebo lidé, kteří v roce 2020 udělali buď to svou investici nebo investici v první linii ve výši $3000 minimálně. A třetí podmínka,
Teď si nejsem jistá. Třetí podmínka už není podmínka, třetí podmínka je možnost. Je to o tom, že každý, kdo tuhle možnost má, může poskytnout lidem ve své první linii tu samou možnost, kterou sami máme. To znamená, můžu ho využít já a dva poukazy můžu dát lidem, kteří jsou v mé první linii, ale není jim 55 nebo nemají tak velké investice v roce 2020. Pojďme se podívat vlastně, jaké balíčky nebo jaké možnosti v rámci této akce máme. Jak jsem říkala, jde to už od $250, což je nevídané, to dřív nikdy společnost neudělala. Můžeme těch $250 zaplatit jednorázově nebo si je rozložit na splátky. Tentokrát pozor, splátky nejsou na 10 měsíců, jsou na 5 měsíců, takže vlastně minimální měsíční splátka je $50. Za $250 každý získá 25 tisíc podílů, což když vynásobím krát třeba 22 korun za dolar je 550 tisíc korun do budoucna. Myslím si, že je to úžasný dárek. Prostě mluvte o tom, využijte to, dejte to dál. Stejně tak máme možnost zainvestovat $500, $1000 a nebo pokud už jsme opravdu velcí investoři, jsou tam i větší balíčky. Já koukám, že se mi sem úplně nevešly, ale to nevadí. Každý z nás to máte ve svém kabinetu a je možné se na to podívat. Já samozřejmě vlastně s celou rodinou investujeme od toho počátku, od roku 2016, pravidelně každý měsíc. Já neříkám, že pravidelně $1000 nebo že pravidelně $500, ale skutečně každý měsíc, co v projektu jsme, tak projekt podporujeme. A myslím si, že tady tu příležitost samozřejmě si také nenecháme ujít. Důležité je říci si, že investice, které do společnosti dáme, jsou bezpečné. Na každou naši investici, kterou, nebo i vaši investici, kterou uděláte, získáváte certifikát. Na certifikátu je vždycky vidět, kolik podílů jste nakoupili, jaké je číslo toho certifikátu, vaše jméno, adresa. A je tady i vidět číselná řada, vlastně jaké konkrétní podíly vlastně jsou vaše a jsou zapsány v tom mezinárodním registru ISIN. Takže certifikát. A já si myslím, o tomhle Ecofestu jsem mluvila už v minulém webináři, že už tentokrát, protože nechci překračovat úplně ten slíbený čas těch 40 minut, že ty myšlenky Ecofestu 2020 si můžeme klidně nechat na příští webinář. Jen bych chtěla ten první bod, který tady pan Junický napsal, který zmínil, mě osobně je velice blízký. Rok 2020 připomněl člověku a lidstvu v celku, že je osobně a civilizačně zranitelný. Celá ta doba, celý ten rok 2020 nám ukazuje, že bychom možná měli být malinko pokornější, jak k přírodě, tak jeden k druhému. Možná pokornější i ke svým dětem, ke svým blízkým, že ukazuje nám to, že člověk sám mnoho neznamená, mnoho nezvládne, ale taky nám to ukazuje, že když se semkneme, tak dokážeme udělat úžasné věci. Takže já bych vám na konci dnešního webináře, který byl malinko jiný, chtěla popřát hlavně hodně klidu, hodně pohody, hodně zdraví. Přeji vám krásné vánoční svátky. Přeji vám, abyste mohli trávit ten čas s rodinou, se svými blízkými a aby se vám opravdu do života vkrádaly jen věci milé, příjemné, věci, které chcete. A hlavně přeji nám všem, abychom se v příštím roce zase všichni ve zdraví sešli. Mějte se moc hezky. Já děkuji za to, že jste tady se mnou byli. A věřím, že v roce 2021 se všichni společně znovu potkáme. Mějte se moc hezky. Nashledanou.